O velmi příjemné překvapení se ve finále tyčkařů postaral Honza Krček, který vybojoval, dá se říct, šokující bronzovou medaili. Honzo, vy když jste odletal do Limy, představoval jste si vůbec, že by to takhle mohlo dopadnout? Vůbec. Jako přál jsem si ten osobák. Bylo to úžasné. Nevím, co říct. Dochází mi slova. Na druhou stranu, vy jste už v kvalifikaci skákal výborně a možná i když jste třeba viděl, že i děvčata úplně nenaskákali to, co měli, měl jste trošku v hlavě, že by to mohlo být přece jenom víc, než jste původně doufal? Můj trenér furt v to věřil, ale já jsem si to nedokázal představit, až jakmile jsem viděl, kolik lidí vypadalo na 5.20, tak potom jsem si říkal, že hej, to by mohlo být, to by mohlo být nádherný. Jak se vám dneska skákalo, jaké byly ty vaše pokusy? Mně se skákalo tady dobře, asi nejlépe za celou sezonu. Jako doma se mi tak dobře neskákalo, možná je to kvůli tomu mondu, co tady je, že tady je rychlejší dráha. Ale vítr byl hrozný, zima byla hrozná, ale mě to dá se říct, pro mě to bylo štěstí, že ostatním to tak dobře nezvládali jako já. Každopádně osobách v takovýchto podmínkách a on i ten pokus na těch 35 byl velmi nadějný, tak dá se očekávat, že třeba i v těch lepších podmínkách by to mohli jít ještě výše. No, určitě. Jako, já jsem si tady věřil, dá se říct, že jsem se dneska vůbec nebál, že jsem to hnedka točil a říkal jsem si, že buď to vyjde, nebo spadnu, no. Že šel jsem proto se vším. Vy jste se pak nebál i zariskovat a jeden pokus jste si nechal na těch 5.40, tak to bylo už takové spontánní, asi vy jste prostě neměl co ztratit. Jo, můj trenér to prostě chtěl, on je takový taktik, má to rád. Jednou už mi to vyšlo na republice, tak jsem to zkusil i tady. Tak moc gratulujeme a hezky to oslavte. Děkuji moc krát.